Tak mám pro vás trochu netradiční tip, kdybyste chtěli slavit Vánoce jinak, jak s honem a ruchem a blázincem, tak odjet prostě do termálních lázní, hlavně pro Moraváky, protože to je kousek pro nás Moraváky, 170 km. Do lázní Mošoň nebo Děr, ten je 190 km. Je tam teď byli minimálně lidí, takže jsme si to moc užili, žádné fronty. Městečko Mošoň je krásně nazdobené, mají takovou novinku, že promítají projekce na domy, na hrad, na zámek. Velice zajímavé, to u nás nemáme. A jinak termální lázně podražily, jako se zdražuje všechno, ale dá se tam napít, najíst, i ubytovat, kdo má zájem přímo v místě, hotel Termál. A jinak jsme byli spokojení, protože opravdu minimum lidí a ty klouby nám za to určitě poděkují, jsme se jim takhle věnovali na konci roku. Takže mějte krásný večer.